Dobrý den, jmenuji se Martin Koenig a pracuji pro společnost Megapixel. Představím vám fotoaparát Fuji AX300. Tak, nejdříve obsah balení. Samozřejmě fotoaparát, klasika. Pak tady máme USB kabel na propojení s počítačem. Sadu jednorázových tuškových baterií. Řemínek na ruku. Pak CDčko na podrobný manuál, záruční list a tištěný manuál. Tak, tento přístroj je víceméně ze základní řady od Fuji, jedna tužka je v baterie, nabízí pětinásobný optický zoom, na zadní straně displej s úhlopříčkou 2,7 palce. Je za velmi přijatelné peníze, takže dobrý poměr cena výkon. Tak, co se týče ovládání, tak je velmi jednoduché. Jenom zde nastavím češtinu. Tak, už to máme. Takže na horní straně máme tlačítko pro zapnutí, vypnutí fotoaparátu, tlačítko spouště. Na zadní straně vedle displeje pak zoomovací tlačítko, nebo kolébka řekněme, tlačítko pro prohlížení fotografií, návrat z režimu prohlížení, případně z menu, to je tedy již češtině, jak jsem říkal, režimy blesku, makrofotografie, samospouště a tak dále. Tak, tlačítko mazání koše je pak tady to horní. Na boku přístroje najdeme USB konektor na propojení s počítačem, dířku na řemínek na připojení na ruku, na spodní straně pak pod dvířky vstup na tuškové baterie, zde mám testovací, a vstup na paměťovou kartu typu SD. Tak, je to pěkný foťáček, případné i další příslušenství můžete zakoupit u nás na www.megapixel.cz.